Čus, tady Švedejka a dneska do Švedejku z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme takovou celkem docela do zajímavou minihru. Dneska si společně zahrajeme minihru, která se jmenuje Minecart Madness a jde v podstatě o to, že se dneska lidi budeme muset vyhybat všem různým vozejkům. Budeme mít vždycky určitou nějakou mapu, ve který prostě budeme mít nějaký určitý kolejnice a po těch kolejích právě budou jezdit minecarty. A ten minecart, který nás hitne, tak nás vyřadí a musíme to dělat celý od znova. Je tady docela dost map, takže já jsem na tohoto strašně moc zvědavý, jak toto sakra bude vypadat. Dá se stejně na začátek jako easy mod, protože ty ostatní zatím si bohužel teda jako můžu otvírat. To je docela zajímavý, protože mi to tam teď na začátku předtím psalo, že to odemykat nemůžu. Ono je možný, jaká tady ty médium třeba potom, ale můžu to odemknout, to je divný. Že to je takhle červený, to je docela zajímavý. No prostě tak či tak, lidi, my začneme tím nejvíc, co je nejvíc easy, takže jo, doufám, že vám bude veliko líbit. Pokud jo, hoďte like, a když tady budeme do nějakých těch klasických prostě 800 lajků, bude to úžasný. No a pojďme se do toho vrhnout, lidi, jdeme, utíkáme. Nebo uhybat před nějakými těma minecartama. OK, dáme si single player mod a Minecart Madness. Máme tady teda mapu a jdeme na to. Tady vidíte, že máme takovýhle krásný cestičky a těma cestičkama budou právě jezdit všechny možný minecarty. Musíme si dávat pozor na to, aby nás prostě žádný minecart nehitnul, protože jakmile nás prostě hitne, tak jsme úplně totálně vůzí a je docela zajímavý, že máme dokonce i nějakou tu hudbu v pozadí, což je docela taky fajn, že aspoň to není takový jako hluchý, že by to prostě tady nic jako to nic nehrálo, to by bylo přece jenom na prd, že jo? Žmarja, to bylo jen tak, ty kráso, zase dobrý. Ty fakt si musím dát pozor, to je docela dost takový jako, že vlastně nevíte, kudy to vlastně jede. Jako kdybych to teďko neříkal, že jo? No nicméně teda viděli jste tam, že tam bylo napsáno, že jsme si teda nic neodemkli. Tam bylo napsáno totiž na hnídí cedulce. Nevím, proč mám teda vozejky, teďko u sebou, tady se asi, no, asi nedá spavnout, to je docela divný. Nicméně tam bylo napsáno, že když dáme víc jak 90 sekund na nějaký tý určitý mapě, tak se nám odemkne nová mapa. Takže já jsem na to strašně zvědavý, co se nám teda reálně odemkne, když teda vlastně doděláme tady ten level, když jsme tam v podstatě před chvilkou vlastně i viděli, že vlastně nějaký ty mapy odemkne úplně v pohodě máme, že jo? Takže těžko říct, no. Uvidíme, já to tady teda musím takhle krásně jako se vyhybat. Ne! Kámo, děláš si srandu? Jako vážně? To přece není tak těžký, díky to easy mod, kámo, jako já nechci vidět to, co sakra bude na tom hardu. Fajn, jdeme na to znova, jdeme na to, lidi, já věřím, že tentokrát už to dám, jak se říká, do třetice, do všeho dobrýho, ale bohužel taky i všeho zlýho, takže doufám, že tentokrát to teda jako nepokazím. Já mám taky blbej dojem, že bych měl asi přestat jako mluvit a konečně se to začíná nějak pustit, že jo. To už fakt je trapný, lidi, počkej, uděláme to jinak, dáme si lidi jinou mapu, jo, dáme si jinou mapu, dáme si beach mapu a jestli to tentokrát nedáme, tak jako fakt nevím. Oh, wow, počkej, tak tohle vypadá hodně jako těžce, tohle už nevypadá moc jednoduše, tak jdem na to, jsem na to ready, pojď kámo. Takže hele, vozejky už teda jezděj, tentokrát je to dobrý, aspoň že to vidíte, že to fakt jako jede před váma nebo ne, jo, takže si myslím, že by to mohlo být daleko jednodušší, protože předtím tam to bylo prostě, jak to bylo z té strany, tak těžko říct, kámo, já to přeskočil, já to normálně můžu přeskakovat. No tak to je cool, že to takhle můžeme přeskakovat, já jsem nevěděl, že to můžu přeskakovat. To jsem to takhle mohl přeskočit i předtím, že na tamtý mapě, že jo, logicky. OK, no nevadí, hele, tak úplně v pohodě. Prostě tady to teďka úplně jednoduše dávám, už jenom z toho důvodu, že vlastně vidím, jako kam a jak, jako můžu prostě nebo nemůžu, nebo odkud to prostě jede, jo. Vidíte to sami, že to je daleko jednodušší hned pro mě. Takže jo, už mám nějakých 40 sekund, jo, prostě hele, jedu jak jině. Jo. Za chvilku bychom měli mít minutu, já si myslím, že tu minutu úplně v pohodě dáme a za chvíličku zároveň bych měl mít i šmatej tudy, dobře, za chvilku bych měl mít teda i těch 90 sekund snad teda doufám, jo. Zatím stojím na místě, jo, dobrý, tak teď jsem mohl sice doprava, ale nevadí, to by bylo jednodušší, v cajku, kámo, 62 sekund, můj rekord, to posovat, dobrý, ne, to si děláš srandu. To už bylo fakt jako těsný. To bylo fakt těsný. Já jsem to bohužel nestihnul, to je fakt teďko hodně rychlý. Dobře, 67 sekund, lidi, je můj rekord. 67 sekund. To já nevím, já to musím dát. Já si chci aspoň něco odemknout dneska, i když nevím, co se bude odemykat, protože ty mapy tam, že jo, jsou. Takže uvidíme, co se nám odemkne. Já to chci prostě vidět. Je docela zajímavé, že to je teda ale vždycky úplně totálně jiný, jo. Prostě třeba nepoznávám, že by to bylo jako nějak jako podobný, jako to bylo tím. Já opět očekávám, že za chviličku se to rozjede opět, že to bude daleko těžší, jo, ale zatím to v cajku, jo. Zatím to v pohodě, mě stačí, když stojím veprostřed, jo, že takhle jenom v podstatě jenom chviličkou jako uhnu malinka to a nemusím nějak to tady jako hrotit, jo, vidíte to sami. A za chviličku bych měl mít teda už konečně, dobrý, už mám 60 sekund, už nemusím říkat nic, kohodně 60 sekund. Sakra, dobrý, tak, dobrý, na stranu. Začíná se to už komplikovat, no máš už na to, no má se tady ty vozejky zrychlujou a máte jich tam teď čím dál tím víc. Jo.
teď je to fakt už docela jako komplikovaný, ale zatím v pohodě. Vozejku jede hromada, má se 80 sekund lidi. Ty kráso, já těch 90 sekund dám, věřte mi, já to dám lidi, já to dám. 2 sekundy, kámo, těle, 90 sekund, můžu už umřít. Jak to? Jak to, že jsem si nic neodemk? Dík, mám 90 sekund. No tak co to je sakra, lidi, čušte na to, single player. Getting hit by Minecraft will cause you to lose the game. Jasně, že prostě prohrám. Ale stay alive for 90 plus sekund to unlock the next unlocked map. No jasný, díky, já měl 90 přes 90 sekund, tak co to je zase? Ta hra mě doma nemá ráda. Tak já nevím, pojďme zkusit tady tu mapu, třeba mě to pustí do ní. Jo, úplně v pohodě, tak jako to je docela divný, že asi nejspíš mám všechno odemknutý, ale nevím, je to docela zajímavý, že to jako takhle jako prostě blbne. Jaj, ty kráso, ale dobře, tak toto teda prej je teda médium, jo. Takže tady toto by mělo být teda daleko těžší než předtím, ale nevím, nepřijde mi to nějak jako extra těžší, v podstatě jako taky to vidíte takhle krásně před sebou a úplně v pohodě bych řekl, takže nevidím v tom žádný teda jako problém, vidím to náhodou jako, že je to dobrý, furt je to lepší než ten první level, který jako tam ten byl fakt horší, už jen kvůli tomu, že to tam jako furt neustále šlo z té strany, že jo, takže zatím za mě v pohodě, skvěle, zkusíme přežít těch 90 sekund, jestli se nám náhodou třeba něco odemkne a jestli nebo třeba náhodou mi třeba tam najednou cinkne, že jo kámo, porazil si mapu, takže by to mohlo být úplně totálně v pohodě, jo. Těžko říct, jestli mi to tam cinkne nebo ne, jo, hele, tak uvidíme. Zatím už jsem na 50 sekundách, takže už jsme za polovinou a úplně v pohodě zatím to dávám, jo. Jako vůbec to nevidím jako něco těžkého. Díky bohu za to. Krásně přes minutu už máme, ty kráso, má 68 sekund, 70 sekund, úplně krásně, takže úplně nádhera. 90 sekund mám během chviličky, těch minecartů teďko přibývá jako hromada, jo. Ale zatím v cajku, nevidím v tom žádný problém, prosím, hlavně se vyhybej se. Kámo, budu mít, mám přes 90 sekund, skvělý. Prej jsem si zase nic nevodemk. 94 sekund, kámo. Jak to, že jsem si nic nevodemk, když mám přes 90 sekund zase? To je prostě divný. Nevadí, ale tak dáme si kejfky, lidi. Pojďme se do toho vrhnout. Dobře, joj, tak tohoto bude hodně těžký. Ty kráso, aby jsem teda rozpoznal, odkud to teda půjde, no tak tohle bude hodně těžký pro mě. Pojďme se do toho vrhnout. Ty, wow, no tak tohoto nedám. Kámo, jak se to mihotá, já vůbec nevím, odkud to má jít. Ne, kámo, tak tady v tomto jsem úplně totálně mimo, úplně totálně, tohoto ani hrát nechci, no fakt ne, dobře, dáme si jinou mapu, co tady teďko máme dál, máme tady ještě jungle, waterfall a blender, co sakra bude blender, to teda jako fakt nevím, ale trošku začínám bát, jako nějaký mixer, nebo já nevím, hele, pojďme zkusit jungle, toto je prej hard mapa, jo, tak uvidíme, to si děláš srandu, ne, no, tak to bude pěkný, 5 řádků, dobře, 3 od tamtuť a jaj. No, ale není to zase tak jako těžký z toho důvodu, že vlastně vy to vidíte tamhle před sebou, jo. Vy to tam před sebou prostě vidíte a když vidíte, že to jde tamhle z té strany, tak očekáváte, že to půjde právě tady na těch stranách. Kdyby to bylo ještě nějak přetočený, tak neřeknu. Ale to není zase tak těžký. To vidíte sami, jak se úplně v pohodě vyhybám. Zatím jako v pohodě, nevím, prej, že hard mapa, no. Jako kdybych nic neřekl, v pohodě. To je prostě peda, já vždycky řeknu, že to je hard mapa, nebo že to není hard mapa, vždycky chcípru. Já chci zkusit ten waterfall, mě by celkem zajímal ten waterfall, protože, no tak to je easy, kámo, to je easy, co na tomhle tomu by mělo být těžkýho, prostě jednoduše stojíš na místě a vyhybáš se, ale, tamhle se zhora to lítá, no tak to je cool, to je jednoduchý, to se fakt nedivím, že to je napsáno easy, no, to je, úplně v cajku, tady si myslím, že dáme lidi na 100% náš další rekord. Tomu úplně totálně věřím. Myslím si, že tady dám přes 100 sekund úplně na pohodu. Jako, nevím, mně přijde, že tohle mapa je fakt úplně tak jako easy, že já tady prostě takhle jako jen koukám, když teďko se to teda jako stěžuje, jak tak koukám, jo, po té minutě, ale to je tak jednoduchý, prostě, co chceš očekávat od toho, když to jde prostě takhle celou dobu před tebou, jo, tohle to je úplně pohodička, i když tohle už jsem přestal, Kámo, já jsem nedal ani těch 100 sekund, kterých jsem říkal, že dám. To si fakt děláš legraci, ne? Já nevím, ta mapa mě nemá ráda. Dobře, hele, dáme blender, dáme mixer, jo. Prej to asi nejtěžší mapa, jo, tím pádem. Kámo, OK, tak to je fakt nejtěžší mapa. Doufám, že se těšíte na to, že během 10 sekund umřu. Jdem se o toho vrhnout, lidi. OK, takže krásně to ze zhora jede. Tohoto je fakt jako hodně zajímavý mixer. Hodně zajímavý. Zatím úplně v pohodě, jo. Zatím žiju. Těch 10 sekund jsem dal, jo. Nakonec jsem je dal těch 10 sekund, takže pohodička. Takže tudy, ano, krásně.
Jasný, je úplně v pohodě, ale jako, je to takový jako chaotický z toho důvodu, že prostě nikdy nevíš, odkud to teďko přijde, protože jak to máte takhle kolem sebe nahoře, tak jako to vůbec jako nevíte. Vůbec nevím. Takže zatím jako docela jako chaos, ale neočekávám, že bych tady dal nějaký rekord, protože teďko jak se to na té minutě ještě stěží, jak to bude ještě daleko víc těžší, tak to bude šílenost velká. Tak, skvělý, tak tudy, pěkně, zatím úplně, hele, topovka zatím, jo, 60 sekund už budeme mít. Ježišmarja. Tak ani 60 sekund nemám. 58. Nádhera, prostě. Úžasný. Jako co tak vím, tak je dobrý, že když tady máte i ten mulťák, tak prostě si můžete hrát jako s různýma dalšíma lidma až jako ve čtyřech lidech, což mi přijde docela dobrý. Ale prej, že tam jako nemůžete odemykat žádný nový mapy. Jenže mi sakra řekni, kde ty nový mapy si mám jako odemknout, když jako já jsem teďko tady to měl přes těch 90 sekund a se jsem si se odemknul. Jo, to je na tom asi jako to nejdivnější. Je možný, že když prostě si odemknem tu novou mapu jenom díky tomu, že v podstatě, já nevím, ten level dám, ale nevím prostě, jo, tady single player modu, no já single player mod mám celou dobu a dnes jsem si nevodemk. Nevadí, ale tak či tak lidi, já myslím, že tato minihra je fakt dobrá, vypadá to fakt dobře, má to dobrou hudbu a pokud chcete prostě dávat jako rekordy v tomhletom uhybání těch minecartů, tak to je prostě pro vás, to fakt jako dobrý. I tak, doufám, že se vám velice líbilo, pojďte like a příště snad bychom to třeba mohli dát i třeba v mulťáku nebo nějak, nebo něco jiného. Kámo se. Zatím, čus.